Labe, druhá jízda, Serefeny, třetinka, Cup 2015. Na bubnu Háďa Dvořáková. Cizinské posádky máme na svoji druhou vedečkovou jízdu. Nejblíž na soukořáky na místě druhým, kde ve trojice i Serevena a pohodářky úplně nejdál. Vyrovnaný tým. Z první lidi samozřejmě něco dluží, takže uvidíme se toho pat stejně, ale úplně jinak. V tom případě to úplně jiné dráze. Zřejmě trojka, to znamená i Serevena. Favorit vyřekl, a samozřejmě Korzák mají co říct za pohodářky rozhodně od Artíku. Vypadá to, že naše děvčata to vyhráli. Srdečněňata a dráčata, stoupili dráčata do jedničky, do pět srdečněně. A oni nám to pěkně zakopili zase. U nás to bude mol.